Ahoj děti, podíváme se na opakování učiva číselný obor 0 až 20, počítání bez přechodu desítky rozkladem, strana 5, cvičení 1. přečteme si zadání. Nakreslete souměrně podle osy. Co to znamená kreslit souměrně podle osy? To znamená, že kdybychom tento čtverečkovaný papír přehnuli podél této čáry osy, tak by se tento červený útvar obtisknul na druhou stranu. Zkusíme to. Čára, která leží přímo na ose, no, ta se obtiskne sama na sebe. Tato vodorovná čára, co je doleva od osy, bude dvě políčka doprava, a tady ta, co je nahoru, bude tady nahoru. Tak, máme to hotovo? Dobře, asi ano. Zkusíme se podívat na řešení, trošku ho zmenšíme. Tak a prohlédneme si to. Tak to je tohleto cvičení. Ano, je to přesně takové, jako jsme to narýsovali my. Nic těžkého, já si myslím, že tento čtverec a tento domeček zvládnete krásně sami.